Je to Office, ne? Že to byl Office? Tak já mám to. Ani neslyším. Já slyším. Já hraju za Janka, pardon. Ne, no, ne, to. Ale to je fakt holka, já se pouštím. To je čurák tam, bej. Ty vole. Cože, ty vole? To je hnída. Nice. To se tam ve spánku, vole. What? A že mi to vrátilo zbraně do ruky. A jo, ty jo. Kámo, to posereš, ještě neříkám. To je v pohodě. Není. To si děláš prdel. No, ty vole, to se ale já to měl, ty vole, už. Oni půjdou na to Bčko, vole, doufám. Tady bude mít na levo, kámo, o co? Já vím. Já vím. Je to hnída. Na levo. Zab ho. Jaj. Ježiš, to je trapný, kámo. Pojď, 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 kuchni mi nožem. Sejme ho už. Kurva, do píči, vole. Lol. Jeva, to je sramý, ale vole. Buď akční hrdina. Vidí tvoji zbraň, vole, když tam takhle čumí. Skoupí. Oh, nice, dobře, ať tam a nabehni ho, zabij ho. Arnold. Oh, dobře, Arnold. Nemám defusky. Ty vole, on nemá defusky. Ale tak to stihnu, ne? Tak v pohodě. No, Arnolde. Dobrý. Hrali jsme za teroristy? Není zač, moje míre. Nedal ani. No. To je zakožený kretén. To je v kundě. Mě bude za 2 roky 26. To už nebudu moc na školu nic. No, to už jsi vlastně mrtvý vode. 6 let bude 30, no. Kámo, buď v klidu, mě už je 32 a je mi to úplně uprdele, protože beru tolik prášku, že mě to nezajímá. Co to je? Bože, co to je? Bčko, Bčko 2. Jsou mrtví. V tunelu bomba na Bčku. 3 mrtví. Nice. Pasáček down. Krávo, ty dvě hlavy, kámo, za sebou. Kdyby pak. Co to je tady? On lítá, vole! Ty piče, on to fakt koukl. Ale nice. Chobuť, vole. Proč už hubu, kurva? Jak umřel na kolenou, ty vole. Proč se ten flash furt kutálí? Kde? Jsi byl nahoře? Jo. Jo. Já si myslím, že to bude první místo, kam všichni půjdeme, ty vole. Hele, hovno, je tam hodina, ty vole, jak se to tam fakt nevejde, ty vole. Mě na to sedu. OK, je tady. Kde? Kde? Yes! Tak on si má jako fakt jako dvě přísobí časty, že jo? Ale... Stal tu disco. Ten Eagle, ten yeah. Na... Lol, kámo. Yeah.
Cože? Cože? Co to bylo? Ty jsi oba dva střelil. Bacha, budou vždy zprava. Ty pičo, to bylo nevím. Cože? Já vůbec nevím, jsem tohle zabil, ty vole. Nic nevidím. Já tady umřu! To je retard, ty vole. To je ono. Dement, no. Kubo, ty vole! To někdo rozbil to? Jak odskočil, jak tam dojde. Co to za zvuk? Co to kurva děje? The fuck? I'm throwing smoke. Kde? Kurva, se tam nevejdu. Mě zabijou tady. Tak skoč na tu kašnu. Hej, ono to tady nejezdí, jo, ty vole. No já už nemůžu skočit, ale. No to je v pohodě. Bylo mi takový klouže, no. Okej, okej, okej. Piči. Hele, už jdou. Ty vole. Ty kuro. Nice. No jistě, vole. Nikdo tam není. Já vím, ale nesky. Kde je ta bomba? Víš, kde je? Na mě nebude. Jo, tak to si v prdeli. Zavte, neběž tam a umři tam. Tak jo. Tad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 
Ne, a... Dělej. Čas stejně nemá. Máš tam defuse na zemi a můžeš to defuse dělat. Wow, no. To si nech, pojď. Kurva! To ne, no. Ty píčo! Celou hru to jsou plný nuby, tyjo. A proč to mi jeho? No tady nic nestačil. Já bomba. Je tady, je tady. Bomba. Ještě jeden. Finger bomb. Hezky. Ještě jeden, ty vole. Ještě jeden. To jste si na ty trofíci, ty vole. Tam na mě všichni počkají na startu, ty vole. Už jde asi. Já nic nevidím, zabili mě v tom kouři. Ten kouř byla fakt sračka, ty vole. Já to no. Hodil, to fakt posral. Kuba. To čeká. Všichni návnady, pojďte hodit sem na spawn. Aby sem šli, jo. Kde budem? Lol. Počkej, tak to tam nechte, budem tady čekat a posekáme. Tady, přesně nějaký pain. Lol. Počkej, udějte trošku prostor a se tady zasekli. A už jde. Social distancing, jo. Ten na kraji ho bude mít první. To je lepší hra, než hrát na bomby. To je ono. To si děláš, prdel. Je tam. Ne, mě to zvedla! Jako kolik jsi omyl. Vy pojď udělat stoličku, vole. Au. Tak, garam. Tady. Garam.
Milovaný pen. Bylo na mě asi. Jo jo. Ty vole, je na šot. Bomba, bomba. Stojí čort, čort, čort. It was at this moment that he knew. He fucked up. Oh! Bramborou tě zabil. Jo no. Bramborou. Jsem viděl jenom ten granát, jak ke mně letí. Jo no.